moje druhé video, další video spíš. Je to další video, ve kterém je hra Jurassic World The Game. Jmenuje se to takhle, už to hrám dost dlouho. A ta velký level, jo, sami, který jsem neměl dostat. Vážně je to super hra, zemlujete si ji takhle. A pište normálně do mě to disconnect dává celkem často, to není podle mě taková časná věc, ale vážně se to stává hodněkrát, však když je malý dosah na Wi-Fi, to tak dělá vždycky, bo to je, někdy to je zničené, jak to řeknem, nebo se to někdy hodně lágne a musí tam být načná skvělou moc a saurus. Still mint the mosasaurus. Tak si chvíli počkej. Takže jo, už se mi to načetlo a jdeme na tak dál. Tohle já jsem tak, pokud to někdo neví, zmačkněte tady tohleto. A to ukáže, kolik máte den, tak dáte climb a vám to stvoří tohleto. Nejradši bych na to měl Indominuse, ten se mi líbí. A prostě to, tolik toho, to z nás tady. Jak vám řeknu, je to hodně špatný, když se rozpojíte se na ten damage a ty HP, jako je to celkem Eldinosaur. Ale rád bych ho pak zmutoval tady na tohle. Bych to měl být hybrida. Ukáže to jen tak. Můžu to už na všechny pohledu. To je dost. Jednoduchy u dalšího si uděláme takové více fighty. Musíme jako získat tady tyhle ty eventy. Musíme takové blbosti, aby jsme to mohli všechno to dělat. Ale tak budeme asi o tom. Každé lidi je to blbý. Blbý, ale pokud si chcete z něho udělat hybrida, tak stojí to za to udělat. Já nemám nic proti, ale je to blbý na zemství. Nikdy nechcem dát proti tomuhle. Tenhle ten je blbý. Aspoň tak pro mě. Bo ten jde
bude damage kolem 200. Velmi to vyskonečilo, takže čau lidi. Já u dalšího hry Jurassic World a čau!